Nazdar, nazdar, zdraví vás Jakub Sejda u 5. partu na hru Assassin's Creed 3. Tady doufám, že je 5., jestli není 4., ale snad to bude 5. A teď pojedeme k úkolu, ať se co nejdřív dostaneme ke Conorovi. Já už si myslím, že je čas. I když nevím, jestli se k němu dneska dostanu. Teď se začíná trochu rozjíždět a možná se rozjedu ještě víc, blíží se vánoční prázdniny, tak to bude fajn. Určitě se všichni těšíte. Pomalic by to na tom koni nešlo, co? Dělej. Aspoň to... Já se musím mrknout na mapu. Sakra, špatný tlačítko. To se mi stává hodně často. Jsem před tím. Tyjo, pitomý hradby. Jo, aha, tady je. Není k tomu zatím co říct. Ne, dobrý. Testovat do lokace hranice. Přijmout. Zase další načítání. To vypadá, kdyby měl ten plášť tím kordem propíchlej. Fakt, že jo. Hele, kde mám toho koně jako? Co si děláte? No proto. Už jsem chtěl jančit, že mi sebrali koně. Ježiši, tohle bude nejspíš to místo, kde budou ty vlci, ještě že mám toho koně. Ale vojáci. Jo, tomuhle se říká nuda v Brně. Asi to přeskočte, tohle vás asi zatím bavit nebude, jak pojedu k úkolu. Nebo to vystřihnu. Jedno z toho, buď to můžete přeskočit, nebo to pak vystřihnu, ještě nevím. Dobytek. Už bychom jako u toho mohli být, tady už jsou nějaký budovy. Hurá! Have you found her? She's made camp not too far from here. Excellent. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold. Jinýho koně. Oh? Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off, to no avail. No doubt he's still angry about losing Pitcairn. To say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released. I'm sorry for the trouble. Not your fault. Hiya! We're too late. Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close. Hezky, utekli nám asi koně. Onyx,
His tracks are fresh. Jo, utekli nám koně. They must be hers. Seems she took to higher ground. Out of the snow and into the trees. Tohle je jedna z věcí, kterou přímo nenávidím v téhle hře. Tohle by mi mohlo pomoct. On se tam zasek. No co? Doufám, že to správným... No, nemusím to mít zapnutý. Stačí asi, když půjdu po tomhle. No jasně. Wait here. Teď zdrhne. Vlci. Damn it. Wait, come back. She returned to Braddock, Charles. Ježiš, teď bude muset honit to na postromech a po tomhle strašném sněhu. Nothing. Go. Stop running. I only wish to talk. To je strašný. Vidíte, jak mi zdrhá. Your enemy. Please just hear me out. God, woman, only let me speak. Vlci. Pitomí vlci. Ty vole! Tyhle vlci zešíleli. Nebo mají hlad, že by sežrali sami sebe. Hele, tohle mě předtím nenapadlo. Vystřelit, to mě nenapadlo předtím. To mě předtím nenapadlo. Teď hlavně doufat, že mám dost kulek na všechny ty mizerný vlky. Ten orlí pohled není moc dobrý, vůbec nic nevidím. Budu tady takhle prostě hodit bez orlího pohledu, ten je mi super k ničemu. Tohle je mi super k ničemu, to jsem tady teď udělal já. Tahle stopa je mi teď... Kdo dřív zareaguje, ten vyhraje, hochu. Tak fajn, už mě to přestává bavit jí hledat. Kde seš ty, babko? Ale tohle vypadá podezřelé. No jasně, jak jsem říkal, že to vypadá podezřelé, ona tam byla. No, jak říkám, neschopnej. Tvůj otec by to dokázal, hejtne.
Hurá, přestál zdrhat. A Are you touched in the head? Me, Haytham. I come in peace. Why are you speaking so slow? Sorry. What do you want? Well, your name, for one. I'm Gadzit Zio. Pleased to meet you. Gadzde Just call me Zio. Dio. Zio. Dio. Now tell me why it is you're here. Where did you get this? From an old friend. I've only seen such markings in one other place. Where? Well, it is forbidden for me to speak of it. I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy. Close to here, there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth. A ten klíč si nechá. Moment, něco si ověřím. Tak, pokračujeme. That town hosts soldiers who seek to drive my people from these lands. They're led by a man known as the Bulldog. Edward Braddock. You know him? He is no friend of mine. Every day, more of my people are lost to men like him. Then I suggest we put a stop to it. Together. What do you propose? That we kill Edward Braddock. But first, we have to find him. To nebude asi těžký, jak I tak don't fouk. trust you. I know. To už snad nebudou vlci. To myslím bude bitka. Wait here. A Mohawkman is likely to raise suspicions, if not muskets. This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself. I hope so. Ježiši, oni. Can't stand being quartered there. The endless crashing of the waves, the sting of the salt in the eyes, and the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere. You're sure that's where we're going? Aye, the Bulldog's putting together another expedition. That's what they're calling them now. Expeditions. Aye, smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused. My kind of game when the jack takes ace. What's the needful for St. George's Right? What's the game? What's ranging then? My kind of game when the jack takes ace. What's the needful for St. George's Right? Tohle vypadá na náročnější. I'll do a bit of comedy now, huh? Always for a little evenings under petticoating with a fubsy wench. I am in a flesh hungry human. What's the game? Zatraceně. Jak se k ním mám nepozorovaně dostat? Já myslím, že už to vidím. Jasně. Wonder what Braddock intends to do about it. He's already left for the advance camp. I'll wager our little holiday here is just about ended. We'll be marching south before week's end. Oi! Where you going, Cully?
No, the other cock robbing. Well, I was leaving. Oh? And now? Well, Teď ti now rozbil hubu. I'm going to feed you your teeth. And you were worried I was going to be the problem? Hezky. Tak tohle bylo do... Ohoho! You're hurt. Oh, it's nothing. Here. I should stop the bleeding. It wasn't necessary. Thank you. We should move on. Meet me at Braddock's camp when you're ready. Jsem zpátky, na chvíli jsem odešel, volal mi táta, i když to vás asi moc nezajímá, což je asi jasný, asi si vyměním zbraň. Čepel. Tak, stará dobrá skrytá čepel. To snad ne. Já teda hlavně doufám, že už nebudeme dlouho hrát za hejtna. Už bych si... Ano tak! Už bych jako chtěl hrát za Connora. Tohle bude rychlejší pěšky. Asi si zavolám koně. Nikdy nedám správný tlačítko. Když už jsem tady, není tu nějaká vyhlídka? Nevypadá to. Co je tady to? Pouliční prodejce. Hazardní hráč, hlavní úkol. Boston. A koně už tu mám, teď si zase vyberu zpátky bouchačku, jako vždycky. Tak, bouchačka. Nemačkejte mezerník, vždycky se to stane, když takhle. No, mezerník, když stojíte tak. To je blbej for. To je hodně blbej for. No jo, na tohle bude ten kuň. Hejt, ne! No, aspoň jsi na tohle naskočil. Neuškodilo by občas ten sníh odklidit.
zajímáš, hlavně když to nebudou vlci. Bože, já si zase zavolám koně, tohle může trvat ještě... Ne, tady je město, tak možná už to bude kousek. Voda. Hlavně tu nezmrzni. Radši koně, jsou tu vlci. No to je králík. Ne, asi jsou tu fakt vlci, takže... Ale zajímavý, že ten kůň je pod znakem asasína, i když jsme templáři. Hurá, už jsme tady. Nemusíš ten kort vytahovat. Use the snowstorm to mask your approach. Having second thoughts? Hardly. But I'll have to approach this carefully. Go on then. I'll keep watch from here. Takže ona mě tu prej bude sledovat z dálky. A do háje. Musím se tam nějak nenápadně dost... Hele, tak ještě nejsem na vašem území, tak mi dejte pokoj. Na plnou synchronizaci kašlu. Teď hlavně když... Hezký, hlídaj tam vchod. Hezký. A tamhle je další frajer, pokud dobře koukám, jo? Hezký. Nebojte se, já na to přijdu. Viděj mě. Tak stihli jsme to. Přes tohle to nepůjde. Oni se nenapíchni. Tohle je jedna asi z těch trochu těžších misí s Haytonem. Jak to pak asi bude s Connorem? Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Sakra. Vůbec, co jsem to tam měl, co tam asi bylo, že mám udělat? No nestihl. Každopádně jsem to nestihl. Ztraceně. Dobrý. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended soon. I tried, John. I know, my friend. I know. That map will surely be of use. I need to find it. Zatraceně. To se nepovedlo. To se fakt nepovedlo. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them.
Au. Cípněte, parchanti. Tady ten už chcípnul, dobrý. Braddock refused the offer. There will be no truce. Schovej se, schovej se. Ou! Nevšiml jsem si, že tam to bylo moc nízký asi. Já si ty pokusy vystřihnu. Like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Jinak bych tady toho měl hned přilákat, než tam vejdu. Čau, kámo. Už nejseš můj kámoš, už seš tuhej. A výborně, něco vidím. General Braddock refused the offer. There will be no truce. Damn it! Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they'd now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't you see this is unwise? It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes them careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog wanted to prove a point. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended. Tady nějaký týpek, který bych mohl zapíchnout. I know. That map will surely be of use. I need to find it. Tak co? Get back here, no! No! Hajzl. Nahoře. Aha, to je moc nízký. Doufám, že aspoň půjdeš až sem, když sem už. Já se možná vrátím i k tomu druhému, bude fajn mít plnou synchronizaci. Doufám, že už... Výborně. Těla byly zneškodněný. Teď pokud to nepodělám, tak budu mít plnou synchronizaci. Nesmíš to podělat. Slyší. Tady já se musím něco čornout. Jo. Unikněte a dostaňte se do anonymity. Sabotoval jsem obě dvě děla. Super. Sorry. Jo, já vím. Ježiši! To jsem trochu nedomyslel. What news? Braddock has left to rally his troops. They're marching on Fort Duquesne. It'll be a while yet till they're ready, which gives us time to form a plan. No need. We will ambush them here near the river. Go and gather your allies. I will do the same. I will send word when it is time to strike. Oh,
myslím si, že už uplynula správná doba, kdy jsme natáčeli, už to bude půl hodiny, takže děkuji vám, že jste sledovali tento díl, pokud se vám to líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, když to bych byl fakt nerad, se vám to fakt líbilo, tak dejte odběr a uvidíme se asi u dalšího dílu na Assassina 3. Pokud to teda, tak čau!